definitivní odluku církví od státu, uzákonění toho, aby víra byla čistě soukromá záležitost, do níž nemá žádná instituce co mluvit. Ale ten zákon, který navrhuje současná vláda, se nám jeví jako velmi nespravedlivý a dokonce bychom mohli říct jako obyčejná loupež, abych použil neprávní termín. Loupež na majetku tohoto národa, která je utvořena na základě toho, že především jedna církev, a to církev katolická, si sama stanovila, co chce, bez toho, že by byly nějaké objektivní posudky nebo veřejnější diskuze o tom, na co opravdu má nárok. Co chcete docílit dnešní demonstrace? Především bychom chtěli docílit, a demonstrace je součást našeho širšího úsilí o naplnění naší ústavy, aby tady byla skutečná demokracie. My se obáváme, že zastupitelská demokracie, obáváme, jsme přesvědčeni, že zastupitelská demokracie není skutečnou demokracií. A o čem svědčí právě skutečnost, že 80 až 90% lidí, občanů této země, je proti této formě vyrovnání s církvemi. A vláda to ignoruje, ignorují to i poslanci. Dokonce poslanec Marek Benda řekl v televizi, že jeho názory občanů nezajímají. Tak to je v demokracii velmi skandální vyjádření. My chceme, aby to byla skutečná demokracie, neboli aby byly uzákoněny instituty demokracie přímé, především zákon o obecném referendu. Budete demonstrovat? Už jsme dělali a budeme pokračovat, dokud nezvítězí. Zeptám se, mělo tohleto dnešní shromáždění být vlastně součástí nějakou ctění památky mistrána Husa, měli jste to spektakl? Ano, ano. My jsme přesvědčeni, že v duchu odkazu mistra Jana Husa je právě občanská statečnost a boj lidí za spravedlnost a za poznanou pravdu. Teď za to mistra Jana Husa upálí. Mistr Jan Hus žádal svobodnou diskuzi, tenkrát tedy o tom, čemu on říkal boží pravda. My žádáme svobodnou diskuzi o podstatě tohoto systému, o tom, jestli to vůbec je nebo není demokratický systém. Mistr Jan Hus žádal, aby církev nebyla bohatá. Víte, že v tom 15. století právě majetek církve vedl k obrovskému morálnímu úpadku, rozkladu církve, k tomu, že tam byly dokonce tři papežové, kteří se navzájem exkomunikovali. Takže z toho je právě ta Husova zásada. Chudá církev, která se bude starat především o své duchovní poslání a ne o panství, o majetek a o moc. Děkuji moc. Děkuji. Děkuji. Relax.